ve vertikální poloze a to je lehoučí to dosáhnout. Jedem, Pavlíku, jedem! Tak 3, 2, 1, Plnej! Au, au! dáme navíják, kluci. Bylo to mrdám, já už nemůžu. Jak to povolno? Jak si povolno navíják? Pavle, dej to ještě jednou! Já Já viděl. tě mrdám, vole, abych ti byl pro prdel, ty kokote. A to dám tady za strom, jo? Nedáš. Jo, dám. Pomotáš. No a pak to podržím, víš to, ano. Aby jsme udělali co nejdelší ten víš. No, nejkratší. Koleno, no jasně. Jako vůbec nechápu, proč mi jako nadává, ty vole. Ale vole, předtím už mě byl skoro nahoře, vole, pak ubral vlastně nejlepším. Že se mu to zvedlo, že jo? Aby se zvytáhl až nahoru, víš? No, dobrý. Ale zelený. Dobrý, co? Jde. Aha, napravo. A jo. Říkám dobrý, vole. A je. Můžeš. Můžeš. Dobrý den, snažíme se vlastně dostat. Jak to zabloudili. No, musíme jak... Rovně ne? Zapíráš sám tím kolem, vole, na rovné je. Dobrý, Stop. navíják. Pojď nahoru. Pojď si nahoru. Spouštíš ten plane, vole. Já už nemůžu. Ale tam je to myslivec si nepřeje, abychom tady stáli a dělali pauzu. Hele. Hele, držíš si ten krám, vole, nebo... Nebo jede dolů, vole. No, tam nebudem, vole. Tam to jde nahoru, to bylo. Když matkuješ úplně, ale. Se bojují tu Honzu, no. No jo, vole. Koukat, takže jo. Pak jedno kolo ty celou dobu stojí a hrabe to volně nahoře. Já ti říkám, Berní, nesohro, vole. Nebo co, vole, nebo za... Jako on ti se řeže, vole. Ruka zákona... A já se tě nemůžu zastávat. Tady děláš ty. Točím, kámo, tebe. Jak seš hustej. A z toho budeš vyprdel, víš?